Květnový rock and pop je tu a s ním i skvělá možnost, jak získat vstupenku na Metal Fest zdarma. Objednej si v květnu celoroční předplatný časopisu Rock and Pop a pokud budeš mezi prvníma deseti, máš to doma. Ostatní předplatitelé mají slevu 33% oproti běžné ceně a oboustranný plakát ve velikosti A2. V novém čísle se dočteš o spojení AC/DC s Axlem Rosem a nebo o fenoménu zvané Marpo, ale taky i o spoustě dalších událostech ze světa hudby. Květnový Rock and Pop ve všech dobrých novinových stáncích.